Kámo, ty vypadáš mega teďka dobře. No to je úplně objem. Takže ahoj všichni, vítáme vás u nového videa z dovolené u moře. Hello, zdravím vás. A teď jsme tady u takového přístavu. Přijede pro nás Hello. Trajekt. Loď, no to je jedno. A pojedeme na hotel, protože jsme na takovém ostrově, takže tam se musí jezdit tou lodí. Tak to je mega dobrý gauč. Už jsme tady, takže vám jdu udělat hotel tour. A ještě do té doby, dokud tady nemáme zaházený pokoj věcma. Máme teda společný pokoj se ségrou a rodiče mají pokoj vedle. Rovnou vám tady udělám room tour, které tady musím přivřít, protože jsou tady nějaký děti. Takže vám to jenom rychle ukážu, ať víte, tady přijdeme, máme tady koupelnu. Dobrý, tak teď mě to zaslo. Hej, a jo. Ona se gra vzala tu kartu, takže to tady nebude rozsvícený. Ale to nevadí, ukážu vám to takhle, máme tady takovou koupelnu. Růžovou. Pak, tady máme pěkné zrcadlo na zkoušení outfitu. A poslední. A tady máme takhle postel. Samozřejmě moje sestra si zabrala tady tu lepší půlku, ale řekla jsem si, že ustoupím, protože chytřejší vždycky ustoupí. Takže tady je postel, tady už máme kufr a podívejte na ten krásný výhled na moře. Hezké, takže máme tady televizi. Co se děje? VTF, něco tady pípá. Ale jenom jsem vám teda ještě chtěla říct, že to máme udělaný tak, že máme takovou soukromou pláž, která je jenom tady pro ty lidi v hotelu. Jsme na ostrově, kde je jenom tady tenhle hotel, což je super, že prostě tady nebude úplně extrémně moc lidí. A tak, takže čekejte spoustu fotek, spoustu krásných záběrů, mám dokonce i GoPro kameru, což je kamera do vody, takže úplně se těším, až vám to všechno ukážu. Takže už jsme dojedli, jdeme se podívat, jak to tady funguje, tady je bazén, tam vzadu je pláž a buď půjdeme prvně na pláž nebo na bazén, uvidíme ještě.
Omlouvám se za ty zvuky, ale prostě je tady strašně moc racků a ti racci jsou prostě jak u nás jsou holuby, tak to je vlastně úplně to samý. Jinak jsme si dali oběd, objednali jsme si pizzy dvě a jdeme si to sníst na naší terásce nebo balkóně, na našem balkóně. A pak máme večeři, i snídani, máme takový švédský stůl, je to tam obrovský, krásný, co jsem vám tam ráno natáčela. Takže se hrozně těším pak na večeři, uvidím, co si dám, ale teďka máme pizzu. Máme po obědě a protože dole je fitko, tak jsme si zase někdo řekl, že půjdeme do fitka, tak jsme se oblíkli. Nevzala jsem si teda úplně skvělé boty do fitka, ale to nevadí. A let's go! Menší update, vrátili jsme se teda už z fitka, já jsem se teďka umyla hlavu, jdu se namalovat, možná si udělám copánky, ještě uvidím, vezmu si nějaké hezké oblečení a půjdeme fotit fotky a pak půjdeme na véču. Hej, teď se to opět hodí na tu písničku. Let's go to the beach, each. Let's go get away. Takže tady máme plážovou tašku. Vzala jsem ještě selfie tyč a GoPro, takže uvidíme, jestli dneska vám něco natočím z té GoPro nebo ne. Protože máme lehátka u bazénu a ne u moře. A moře máme celkem daleko od lehátek, ale možná se tam dneska půjdeme podívat. A uvidíme, jestli vám něco natočím na tu GoPro. Takže jdeme. To tam někdo bude, ne? To je celkem vtipný. Takže já to budu rozdělávat, ty to budeš točit. Ne, já to budu natáčet a pomáhat ti. A já to jsem si ještě nahoře. Jdeme tady rozdělat. S tímhle mají všichni problém. Všem jsem s tímhle pomáhala. Protože nikdo nevěděl, jak se to dělá. Musíš to prvně rozprostřít, Sáry. Já jsem říkala, že takže jdeme teď fotit fotky, namočili jsme se vlasy, ať to vypadá líp a jdeme na takovej útes. Doufám, že ty fotky budou hezký a něco z toho bude použitelného. Ale ta sůl má mi úplně všude v očích a přijde mi, že prostě... Protože ty jsi namočila vlasy a šla jsi se namočit do slanýho bazénu místo do sprchy jak já. No, protože tady nemají prostě bazény chlorovaný. Ale... No, sladkovodní, ale slaný. A ty bazény jsou ještě víc slaný jak to moře, což je ještě horší, prostě nechápu, kdo to dělá. Tohle je von a budou na tom hezký fotky jako na širém moře, akorát teďka jsou tam nějaké loďky, takže to musíme vychytat, ale myslím si, že to bude pěkný. Co to nevymyslela, sakra. Podívejte se, kde tady jsme stáli a ona chce jít tam úplně dolů. Vidíte, co všechno pro ty fotky musíme dělat. Ty vole, to píká jak prase. Podívejte, kde jsme byli tamhle. Všechno jsme to šli sem dolů. Co řveš? A už to nebylo prdel. To bude fakt lepší cesta.
Dívej, jak se jde po těch schodech. A je to tady moc hezké, ale už začíná být západ, což nechceme pro naše fotky. Protože jsme fotili západové už minule. A ti radci jsou tady úplně všude. Tohle je náš hotel a tady je taková cestička, po celé té cestičce je pláž i na téhle straně, i na té druhé a tady je další ostrov a tam se chceme jít podívat, protože tam mají být play, tak play, určitě, prej, taky nějaké pláže a co? Restaurace. A restaurace, takže se tam jdeme mrknout, uvidíme, co tam bude. To je pěkná. Mě teda jak si těšíš, až budeš stříhat tento vlog. Moc se natěším. Já mám radši jako to natáčení, než stříhání. Ale zvládneš to. Moc dobře jsem věděla, proč se netěšit. Takže, teď je tam nějaká dětská party u našeho hotelu, ale nejspíš půjdeme hrát karty, půjdeme možná na nějaký drink, to ještě uvidíme, jak se nám bude chtít, ale jsme celkem unavení, protože jsme prošli celý ten ostrov, který je naproti, musím se tady svítit baterku, ať mě vidíte. A půjdeme spát, takže dobrou noc, možná vám ještě něco z dneška natočím, uvidíme, co budeme dělat a uvidíme se zítra. Dobré ráno, máme tu další den, my jsme se oblíkli do plavek a jdeme k bazénu nebo k moři nebo prostě se opalovat. Teď jsme viděli s mojí sestrou jeden TikTok, kde prostě byla ženská úplně bílá jak stěna a pak prostě byla večerná. Jakože se hrozně opálila. Takže nás to nakoplo a chceme se taky tak opálit. A mě to vždycky nebaví, tak prostě jako ležet na tom sluníčku je pak hrozný vedro, prostě mě to nebaví. Ale uvidíme, no. Takže si jdem zbalit tašku na pláž a pak se vám ozvu. Jinak jsme včera, jsem vám natáčela, jsme viděli takovou prostě sprchu, která je, jak to říct? Sprcha, která směřuje na širé moře. Co? Sprcha s výhledem na moře. No, na širé moře prostě, nic tam není. A vypadá to strašně hezky, takže jsme si říkali, že dneska... Jo, je to na útesek, takže jsme si říkali, že dneska tam půjdem vyfotit nějaké fotky večer, někdy třeba po večer nebo tak. A jsem úplně všude poštípaná. Tady mám tři štípance, tady mám tři štípance, takhle. A jsem úplně všude poštípaná. A prostě nejde mi udělat dobrý drnou. S těma vlasama. Už chceme mi dorostly. Ale vám nějaké sluneční tady. Vypadáš jak farma, jo. Jak farmářka. Vám, že tam nikdo nebude jak minula. Dobrý. Já vždycky mám úplně takový blbý pocit, že se bojím, že tam někdo bude a bude to prostě divný.
sedli jsme si na oběd a jdem si něco objednat. Takže krásně jsme se najedli a teď jdeme si spočnout na hoďku, půjdeme se osprchovat, protože tu slanou vodu, tu sůl mám úplně všude po těle a půjdeme asi k moři a hlavně chceme dneska vyfotit ty fotky, jak jsem vám včera ukazovala u té sprchy. Já mám totální vedro. Já mám spolu mixit asi. Ježiš, ty jsi úplně červená. Já jsem se ještě nespálila. Jsme šli odsud tam a zjistili jsme, že máme pokoj úplně na druhé straně. Takže jenom, že tady to si vůbec nevznáte, tady je tolik pokojů, tolik pater. No, tři patra. Podívejte se, a to nejde, a dobrý. Já jsem nějak špatně chodila, jsem si říkala, že se mi nějak blbě chodilo.